Hezké dopoledne s přicházejícím jarem jsme venku, máme z toho radost, stromy začínají kvést, ovšem nemalá část osazenstva této republiky si povzdychla a vyrazila pro léky na senou rýmu. Alergie budou naším tématem, mým hostem je Dana Čechová z Ústavu imunologie a mikrobiologie první lékařské fakulty a Všeobecné fakultní nemocnice Univerzity Karlovy v Praze. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Já jsem se snažila vzdělat se v oboru, který mě netrápí, přiznám se, a zjistila jsem, že až Polovina pilových alergiků, to jsou lidé, kteří začínají trpět teď, trpí skříženou alergií a že o tom neví. Tady kolega o tom také nevěděl. A mám si to představit tak, jako když jsem alergická na jarní pil a k tomu s ním třeba broskev nebo jablko, že se to celé zhorší? Je, je to podstata? No, uvedla jste docela pěkný příklad, protože je to úplně typické tady u nás. V naší oblasti, že je skřížena pilová alergie s určitými typy potravin a je to dáno tím, že jsou takové malé molekuly alergení, kterým říkáme panalergeny a oni jsou zakonzervované, zakonzervované ve filogenezi, ve vývoji a objevují se i tam, kde bychom je nečekali. Takže někdo kde je alergický na pil břízy a to je tady hodně lidí v České republice a právě teď mají sezónu tak jsou alergičtí na molekulu, která se objevuje právě i třeba v jablkách, nebo v broskvích, v třešních, v lískových oříšcích, tak v říškách Takže se to pak ještě zhorší. <laughs> no, úplně to tak není. To, co mívají většinou ti pacienti za problém, je takzvaný orální alergický syndrom nebo teď správně anglicky pollen food syndrom, je to teda reakce mezi pily a potravinami a spíše je to omezené jenom na dotinu ústní, takže svědění. Můžeme na rtu, třeba... přesně tak, Svědění rtu, jazyka, patro, výjimečně to jde dál. Mm -hmm. a, může to jít dál výjimečně, pokud to je ještě na jinou molekulu trochu, která může dokonce udělat i vlastně o to potom hlouběji i v příklopce a mohl by být větší problém, ale většinou je to opravdu na tu dotinu ústní omezené. <laughs> tak to, že se skříží alergie na pily a na ovoce, to mi připadá logické, protože tam nějakou příbuznost vidím, ale no, může se stát, <laughs> že, že tam budou nějaké nepříbuzné alergeny, jako třeba roztoči a pily, nebo... To roztoči, úplně... a pily ne, ale mohou být polisenzibilizovaní jedinci a to také není vzát... No to je právě, že těch alergenů mají, mají, mají hodně. A pilový alergik, roztočový alergik, alergie na kočku, všechno dohromady klidně může být. A těch je mi líto. <laughs> protože, ale jinak vy jste se ptala zrovna na roztoče a roztoče zrovna teda... Alergici na roztoče mohou mít velký problém taky s mořskými plody, protože existuje molekula, která se jmenuje tropomiozín, ta se objevuje jak v těch roztočích, tak ale třeba v některých těch mořských plodech, a může to být i podstatou vlastně poměrně závažné anafylaktické reakce. Takže roztočový alergici, pozor na mořské plody. <laughs> Nikoho nestrašíme samozřejmě. <laughs> Jak to poznám, že mám skříženou alergii? Jak vy to zjistíte? Tak dá se, tak ten pacient to pozná většinou takže ten problém má a s ním přichází. My to můžeme potvrdit tím, že najdeme vlastně opravdu ten tu alergenní molekulu, o které víme, že ty skřížené reakce, teda teď myslím opravdu to pilovo uh, orální alergii, o které jsem mluvila, ten orální alergický syndrom a pily. No a jinak on teď už vlastně ty diagnostické metody v alergologii jdou opravdu do těch molekulárních složek a my o některých těch alergenních komponentách. Víme, že ty skřížené reakce dělají, dokonce dokážeme i třeba dát pacientovi prognózu, že to třeba bude jenom takovýhle benignější průběh, mírný, jenom s tím otokem nebo s věděním úst jazyka. Bude to nebo, ale to nevadí. No, no, tak samozřejmě nedoporučujeme, aby ta ty potraviny jedly ve větší množství, někdo se jim vyhýbá úplně, ale někdo i přesto, že trošku ho svědí jazyk, no to tak pokračuje vidle. <laughs> A nemusí nic hrozit. Ale pokud jsou to ty anafylaktogení složky, tak tam jednoznačně doporučujeme, nebo, no doporučujeme, asi neříkám nařizujeme, ale doporučujeme, aby se té složce vyhnul už teda tě, té potravině. Jak je možné, že se mi objeví alergie, třeba když je mi 40 nebo 50, i když předtím nic nebylo? Tak ona genetická predispozice tam asi byla. A pak jsou právě různé další faktory, které to ovlivňují, už jenom třeba to, kde žijete, jestli žijete v Praze, kde zrovna třeba v okolí IP Pavlova, kde je vysoká doprava, a je spousta rýzlových motorů, které potom mohou tím těmi prostě výfukovými plyny, které obsahují určité látky, na které se třeba mohou vázat i jenom drobné části, to, části toho pilu, tak se mohou alergizovat a pak už ta manifestace tam může být. Někdy je to i třeba po infekci, někdy hormonální změny a někdy nevíme. <laughs> na druhou stranu je pravda, že alergie až na teda nějaké výjimky se s věkem zlepšují? Většinou to tak platí. Když jsem mluvila právě o té pilové alergie, která nás teď trápí, správně se to tedy jmenuje polinóza. Nejčastěji tím projevem je alergická rýma se zánětem spojivek, ale může to být i astma, může to být i kožní projevy. Tak je pravda, že vlastně největší potíže s tou pilovou alergií mají mladiství. To znamená pubertální děti, mladí, dospělí a posledně se to zlepšuje. Zase malé děti, tak jako do pěti let, Tyhle potíže moc nemývají, ale pak se tedy objevit můžou. Ale jsou výjimky, máme i pacienty, kteří přišli až třeba po sedmdesátce. Tak jeden, vždycky a, je výjimka. A, a, a na druhou stranu jsou i výjimky, že ta alergie třeba v průběhu života zmizí úplně? Ano, ano. ta klinická manifestace, což teda alergie je, klinická manifestace té přehnané reaktivity, tak ta se může úplně vytratit. Když někdo říká, že byl alergický na pily a překonal to tím, že prostě chodil do přírody, ležel v sadech pod rozkvetlými stromy a rozhodl se, že se vylečí tímto způsobem. Je to ezoterický blábol, anebo jste o tom někdy slyšela? Slyšela jsem o tom. Může se to stát asi i vlastně nějaké vysvětlení, dokonce na mechanismech imunity molekulární, bych tady uměla trošku jako objasnit, ale Rozhodně to není cesta asi pro každého. <laughs> pro speciálně odvážné jedince a pokud přežijí, nedostanou těžkou anafylaktickou reakci třeba, pak jako může jim se, to pomoct. by se udusili třeba v sadu. Je to, je to velmi, velmi vzácné, to se, to se málo kdy se to stane. <laughs> že by vůbec někdo měl takovouhle reakci, ne? že by se udusil, ale že by měl generalizovanou reakci. Většinou je to opravdu omezené na ty dýchací cesty, ale tak udusit by se třeba člověk mohl, ale to už si <laughs> tam trochu legraci. To ne. <laughs> Jak vypadají ty testy pro někoho, kdo si myslí, že je alergik, ale nikdy nic takového neabsolvoval? Ty testy, které můžeme udělat v ambulanci, jsou kožní testy, říkáme, si, říkáme jim prick testy, správně se tak jmenují skin prick testy, kapička rozpouštětla s tím daným alergenem, na se na předloktí, na tu tenkou kůži před loktí a propíchne se kopíčkem, který má úplně jemný malý hrot, takže to nekrvácí, bolí to asi jako štipnutí od komára, za 15 minut se odečítá reakce. Pokud se tam objeví takový pupen, který vypadá jako kopřivkový pupen, jako když se popálíte o kopřivu, tak to je vlastně pozitivní reakce. Tak to je jeden, jedna z možností, jak testovat. Další z možností je třeba u potravinových alergií, tak taková hodně sofistikovaná metoda, že píchneme prick tu prik, píchneme třeba do jablka uh -huh. a píchneme do, do té toho člověka. <laughs> uh -huh. Ale potom jsou ještě testy laboratorní, už jsem zmiňovala, že tady můžeme vyšetřit určité konkrétně jako specifické IGE protilátky, to jsou ty, které se velmi často právě stojí za těmi alergickými projevy nebo projevy za těmi mechanizmy. Tak ty můžeme otestovat z periferní krve. Takže odebráním krve a můžeme se podívat na co všechno teda ten pacient alergický je a můžeme jít dokonce i do těch molekulárních detailů, vlastně na kterou složku třeba pilu břízy to je. Bavíme se o alergích, bavme se o léčbě, o tom, co byste rádi jednou měli. Co zatím třeba nemáte, na čem se pracuje? co by mohlo do budoucna být perspektivní, co zbaví ty lidi ne příznaku, ale té alergie samotné třeba. Mm -hmm. Tak my už i teď máme vedle té symptomatické terapie, kterou asi mnoho z nás zná, to má antihistaminika v některých případech inhalační kortikoidy nebo nazální kortikosteroidy a podobně, tak máme taky vlastně alergen specifickou imunoterapii, kdy se těm pacientům opakovaně podává upravený alergen ve zvyšujících se dávkách nebo ve stejných, ale pravidelně po poměrně dlouhou dobu. A je tam vlastně snaha, ten, ten, ten účel té terapie je snaha navodit místo té přehnané hypersenzitivní reakce toleranci. A někdy se to povede. Neříkám, že vždycky tak takže u tomu... mladých, jako monosenzibilizovaných jedinců, ta léčba docela dobře funguje. U některých starších lidí už pak je to napováženou. Jestli... Takže vy mě tomu v podstatě budete tak dlouho vystavovat, až já si na to zvyknu. Až si na to zvyknete, říkám, je to upravený, ten alergen, někdy jsou tam k tomu ještě třeba adjuvantní látky, které trošku upraví ten způsob toho našeho reagování. Takže se preferuje... Ten typ té nealergické reakce na ten antigen, ale. Jako tak, tahle možnost je, ale vy jste se ptala na to, co, co čekáme třeba do budoucna. Tak ono velkým nebezpečím jsou ty potravinové alergie. Že? Tam prostě někdy jsou to opravdu velmi těžké průběhy, může to výjimečně končit i smrtí a generalizovanou reakcí. A tak možná jako do budoucna, kdyby tam právě třeba nebyly některé ty, alergenní alergénní molekuly, tak to by bylo přímo. Vypěstovat burské, araší, burské oříšky bez ale anafilaktogen, tak to by bylo docela pěkné teda. A možná, že se to takhle ale i ubírá. No nevím. Dívala jsem se na... Uh... Nějaká, nějaké statistiky. 40 lidí v Evropě trpí pilovou alergií a 50 případů alergické rýmy v Evropě má nasměru směrumí právě alergie na trávy. Když si poslechnete nějakou starší generaci, tak se dozvíte, že to za našich mladých let nebývalo, to je jasné. Ale co to je? Jsme choulostivější nebo mění se životní prostředí? Asi nebo? Jo, je to určitě i změnou životního prostředí. A jinak, ono, jako ty nějaké doklady o tom, že jsou alergici na pily, že lidi reagují jinak, tak to už zase jsou. No, dokonce jsem si vyhledala já v devátém století už alergie na květy je popisovaná někde v Perzii, ale pak někdy koncem 19. století v Anglii už na to byly docela slušné práce. Ale je fakt, že to přibylo. Přibylo a bude zatím stát i to životní prostředí, možná i změna právě toho našeho mikrobiomu, protože ten hodně stojí za, tom, za tím, jak reaguje náš imunitní systém, takže těch faktorů je víc a to je právě to, co my pořádně všechno nevíme. <laughs> no a když přijde nový alergik, tak vlastně vy se snažíte ho nějakým způsobem kompenzovat, ale co mu radíte? Radíte mu, aby se zamyslel třeba i nad svojí stravou, nad svým životním stylem? Anebo... Tak já ano a myslím si, že i mý kolegové, pokud je to alergen, kterému se dá vyhnout, tak, tak doporučujeme, aby teda ta expozice tomu alergenu byla co nejmenší, nebo aby nebyla, což někdy třeba, protože je hodně lidí, kteří jsou alergičtí na srdc zvířat, ale jsou to jejich domácí mazlíčci, tak to není tak jednoduché, že? takže to jim také, ale třeba pokud chtějí mít toho, to domácí zvíře, tak třeba zkusit si vybrat plemeno, které je třeba míň alergení, tak jsou takový plemena, anebo třeba i pohlaví, že kocouři jsou víc alergizující než kočky. No a potom jsou různá režimová opatření. Třeba lidi, kteří mají pilovou alergie, tak jim doporučuji a jsou, jsou sportovci, tak ať třeba si chodí zaběhat spíš brzo ráno, nebo po dešti, nebo za deště, což by bylo také dobré takže v, jako v okamžiku, kdy třeba je ta koncentrace těch pilů nižší, můžou si pořídit čističku vzduchu do domácnosti, pokud někdo nechce investovat tohle, ale je opravdu silný alergik, může si dát třeba prostě radlo do okna, pokud chce větrat, jenom aby se zachytili ty pily. Docela zajímavá byla potom situace v covidové době, kdy pacienti chodili s rouškou i venku, tak někteří mí pilový alergik, alergici už to preferují, nebo teda si na to zvykli a nosí to už, teď. už s tím chodí. Už protože zjistili, že jim to pomáhá. Kravské mléko, oříšky, mořské plody nebo soja, to všechno taky může spouštět alergie. Jak poznám, jaký je rozdíl mezi alergií a potravinovou intolerancí? Je tam nějaký rozdíl mezi těmi pojmy, nebo je to totéž? Ne, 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 ne. Jako mechanismus je jiný. Někdy teda rozpoznat to, jestli je to to nebo ono, teda alergie nebo intolerance, není tak jednoduché. Ta intolerance většinou je o tom, že chybí nějaký enzym, který určitou látku odbourá, úplně typicky laktozová intolerance ve střevě, nedostatečná koncentrace enzymu laktázy, která to nerozštěpí, takže ta molekula tam zůstane, toho mléčného cukru nerozštěpená, naváže se na to voda a pacient potom má bolesti vřicha, průjmy, nadýmání pokud je to takhle vázané, asi jednodušeji by se třeba dalo říct, že většinou, když jsou to ty intolerance, tak je to spíš vázáno jenom na ten zažívací trakt, ale neplatí to taky stoprocentně. A když jsou to potravinové alergie, tak to nemusí být vázáno jenom na zažívací trakt. Mohou mít pacienti třeba zhoršení astmatu, mohou mít projevy atopického exému velmi zhoršené. I alergická rýma nakonec může někdy souviset s potravinami. Takže, ale to není, no. Jsem si říkal, že to máte docela dobrou detektivku ve vašem Jo, jo, oboru. jo, to jo. a to je docela zajímavé. My o pacientech chceme vědět hodně, hodně se vyspovídáváme pacienty, i třeba jestli nedělali doma nějaké stavební úpravy, nebo řídili se novou sedačku a tak, to se vyptáváme. A oni se ptají, jestli jako, co vám je do toho? <laughs> to se neptají. Já jim to většinou vysvětlím a uvádím konkrétní příklady kdy třeba pacientka si pořídila novou sedačku a, my jsme, a měla kožní projevy a zjistilo se, že to je na látku, která je v té sedačce, takže místo nějaké náročné léčby si pořídila deku na sedačku. <laughs> <laughs> Jak vybrat antihistaminika, aby byly účinné a e, neutlumovaly, se ptá Petr Chalupa. Tak st antihistaminika starší generace mají sedativní účinek, takže tam třeba takový dityaden, který možná řada z vás zná, tak ten určitě ten přechází přes hematoencefalickou bariéru do mozku a tlumí tam určité receptory, takže, takže ten pacient může, mít, může, může, být takový ospalý. Ty novější druhy antihistaminik, jin, jiná, jiné třídy, v, už takové ty modernější, jako je třeba Erius, což je desloratadin a, a jemu teda podobné preparáty, které mají tu účinnou molekulu desloratadin, ty většinou to tlumení nespůsobují. Uh -huh. A pokud by tam přece jenom bylo, tak asi lepší si to brát na večer. teda a, a, Ale jinak většinou je tam 24 hodinové působení, takže... Jednou denně, někdo ráno, někdo večer a ty modernější, ta modernější antihistaminika. Tomáš píše, poslední tři roky mě po svědění, če, po čerstvého ovoce, jablka, třešně, broskové švestky a tak dále, svědí v ústech. Vše výše zmíněné po tepelném zpracování vymizí a není problém takto ovoce jíst. Ptá se, existuje nějaký volně dostupný lék, který by mi umožnil konzumaci čerstvého ovoce, aniž by následovala alergická reakce? Tak jenom než děkuji za tu otázku, protože to je pěkná otázka. Opravdu, když jsem zmiňovala ty reakce mezi pily, břízy a některými těmi potravinami, tak jak je tady ten posluchač uvedl, tak to je přesně ono. Tak řada z těch molekul jsou termolabilní molekuly, to znamená, že v tom syrovém stavu mají určitou strukturu, jsou alergení. V okamžiku, kdy jsou vystaveny teplo, tak se ta struktura změní, alergenicita se ztratí, takže čerstvé jablko ne, ale štrůdl ano, protože tam už, tam už, to vypadá jinak. Většinou spíš doporučujeme pacient, je, jednak by teda mohl mít tu alergenovou imunoterapii, protože tam to někdy pomůže, vlastně alergenová imunoterapie na stromy, na břízu je dostupná, takže mohl by podstoupit tuto léčbu. Antihistaminikum může určitě zmírnit ty příznaky, menší množství té potraviny by třeba snesl. To nevím, ne, není žádný lék, který by tomu úplně zabránil. Jo? Takže může si vzít samozřejmě víc antihistaminik a asnici jablko, ale jestli to stojí za to, no to Varianta nevím. štrudl. Varianta štrudl, aspoň nějaká mírná tepelná úprava tam. No. Další otázka. Může se vytvořit alergie na zimu? Myšleno zhoršení dýchání v chladu, aniž by měl jinak člověk respirační potíže. Tak... Alergie na chlad jako taková není, ale samozřejmě může tam být, a to, co asi popisuje ten posluchač, spíš bude na podkladě hyperreaktivity bronchiální, kdy ty pacienti právě třeba při přechodu... Z z tepla do zimy, ze zimy, ale i do tepla někdy, prostě jak jsou tam ty změny tepelné, tak, tak, ty jejich průdušky zareagují, mohou se trochu stáhnout. Může to být i někdy přechodně třeba po infekci, že se to objeví. A jinak pacienti, kteří mají bronchiální astma, tak většinou mají, ale to teda není případ toho posluchače, ale tak mývají právě výraznou bronchiální hyperreaktivitu. Jak moc velkou roli hraje psychika v alergologii, tak já myslím, že nejenom v alergologii, <laughs> ale takové z, třeba u pacientů, kteří mají astma bronchiální, které opravdu je může velmi potrápit a ten pocit nemožnost pořádně dýchat je velmi, velmi náročný na psychiku. Tak v okamžiku, kde ale oni jsou schopni to zvládnout, psychicky sklidnit se, snažit se dýchat normálně, nepanikařit tak se jim může třeba někdy i bez léčby to podařit, pokud teda ten lék zrovna nemají k dispozici, tak se jim může podařit zvládnout tu situaci. Takže oh jo, psychika určitě dobrá. Sklidní se sami. No, ale tak ty léky samozřejmě by měly mít u sebe, ale kdyby je výjimečně neměly a oni budou teda úplně v panice, tak se snažit právě tu paniku překonat. Lucie píše: Mám alergie na kočku, na psa a na pily. Pokud jsem málo vyspaná, většinou mi hned od rána teče z nosu. Je to normální reakce? Většinou si musím vzít antihistaminika. Takové ty rání. Vodnaté rýmy u pilových alergiků jsou docela běžné, to není asi nic úplně vzácného. Hmm. A zase vlastně je tam i to, že pokud teda není úplně v dobré kondici, není tam dostatečný spánek, tak to může být horší. Na svých pacientech to asi můžu potvrdit, někdo to takhle má. Další dotaz je na prášení se zmouky. Když něco peču, vařím hned, mě začneš karabat v krku, teče mi z nosu, aniž bych něco jedla. Je to alergie na mouku? A existuje něco takového? Alergie na mouku určitě existuje. Je to dokonce i jako profesionální bronchiální astma alergické u některých profesí, které mají teda v té popisu své práce zpracování nebo práci s moukou, takže pekaři nebo třeba lidé, kteří dělají pici, tak když pracují s tou syrovou moukou, ještě ne, ne přímo toho pečení, ale při tom začátku zpracování, tak tak jo, tak, tak můžou být alergizovaní a říká mi to dokonce i choroba z povolání. A, a může to mít i nějaký pacient, který je jinak alergický, tak může se sensibilizovat i na mouku. Není to většinou tak časté u těch lidí, kteří to nemají jako profesi. Dobrý den, píše Pavel. Proč se mi rýma zhoršuje při konzumaci teplých jídel, polevky, omáčky a tak dále? U oběda mě to dost obtěžuje, protože rýmu mám de facto celoročně. Nevím, o jaký typ rýmy jde, může to být rýma, která, kterou označíme jako tzv. vazomotorickou rýmu. Možná to by bylo to vysvětlení. Potom změny teploty, že teda ty cévy, množství sliznici zareagují a spouští se ta rýma víc, ale nevím. Petra píše, nevím, jestli je to alergie, ale když s ním zmrzlinu nebo něco studeného, stuhne mi čelist jazyk a mám chvíle potíže s mluvením. To asi nespadá do vaší desce úplně? <laughs> tak a, asi spíš ne, i když jsou i takové přehnané reakce na, na chlad. Je vlastně chladová kopřivka, což může být i opravdu život ohrožující stav, ale to není alergie. Takže mhm. Další otázka se týká toho, jak je to se zásobením léků na imunoterapii na trhu. Pod je napsáno, bylo mi řečeno, že je k dispozici jen jeden lék, který je ale nutno uchovávat v chladničce, což je komplikace například na dovolené. Tak má asi pacient na mysli kapičky Stalo rál, Nevím, o jaký typ alergie jde. Jsou různé možnosti té alergenové imunoterapie. Může být i něčím, která se teda provádí v ambulancích, tak tam to máme na starosti. My, jestli je to uchováno v chladu, pokud, je to, pokud jsou to potom tedy ty kapičky, tak. Pacient ano, ale teď nevím, jaký má typ alergie, ale jsou určitě i možnosti třeba u alergie na trávy, jsou tablety, tak u tablet potom teda není nutné uchovávat v lednici a je to docela efektivní terapie. Nevím, to, to bych potřeba vědět konkrétně, o jaký typ té alergie jde. Miroslav pracuje v tiskárně a píše, začala mi výrazně otékat ústa. Je někde možné podstoupit speciální testy na používané laky a čistidla? Běžné alergologické testy odhalily jen dlouhodobou alergii na prach a trávy. Ano, je, je možné se obrátit asi u nás i v nemocnici na oddělení pracovního lékařství nebo kliniku pracovního lékařství, možná se to už teď jmenuje jinak, choroby z povolání nebo tak nějak podobně, a ty se tímto zabývají. Ty jezdí i do těch pracovních uh, provozů a tam potom testují, který třeba která ta látka by to mohla být. Mm -hmm. Klára se ptá, co je to alergie na hmyz a jestli existuje nějaká léčba. Asi nevím, jestli se bavíme o hmyzím bodnutí včely a tak dále. To, a teď mě napadly taky nejdřív cvrčci a i na to to existuje. <laughs> ale, ale je na Jo, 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 existuje samozřejmě. Jo, jo, může. A právě třeba lidé, kteří pracují v nějakých zverimexech nebo, tak, nebo tam, kde jsou ty cvrčci víc, <laughs> tak, tak, tak jako může. Ale asi má posluchačka na mysli je spíš alergii na jed křídlého hmyzu. A tak to existuje a patří to k těm závažným reakcím nebo k závažným alergím, které se mohou právě projevovat i tou generalizovanou, těžkou anafylaktickou reakcí, která který někdy, v, naštěstí výjimečně, může končit i smrtí. Hmm. Ten seznam těch alergenů se neustále rozšiřuje. Uh -huh. Vy jste vlastně detektivové, kteří zjišťují. To znamená, že když zjistíte, že existuje alergie na cvrčky, tak musíte vzít nějakého cvrčka, zavraždit ho, rozpitvat ho, celého ho chemicky rozložit, abyste zjistili, které ty alergeny to tělíčko obsahuje. A já co lidem já si nemyslím, to... že jste cvrčkovrach, ale... Ne, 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 ale vůbec. My, my jsme vlastně už jenom ty, kteří používají to, co v, právě takhle zanalizovali, připravili, vyrobili a upravili to do takové pěkné podoby, do nějakých třeba lahviček, kapiček a, a, a my to jenom otestujeme. Takže tohle já vůbec nedělám a popravdě ani nemám úplně představu, jak se to dělá. Než jsem biochemik, nevím vůbec. Poslouchám, až není, omlouvám se, jestli můj dotaz nebo podobný už padl. 13-letý syn má alergii na pily traf, léčí se Eriusem. Je možné se léčit i nějak přírodně? Jak vy se vlastně stavíte k takovým těm alternativním metodám, ať už se jedná o čínskou medicínu nebo podobné věci. Já bohužel o tom moc nevím, takže nemůžu do žádného detailu jít. Jsou mý pacienti někteří, nebo spíš třeba známí, nebo z doslechu, kteří podstoupili léčbu u třeba čínskou třeba třeba, třeba třeba třeba, třeba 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 medicínou, akupunkturou, homeopatii, pomohlo jim to. M, asi nemám teda nějakou potřebu to nějakým způsobem víc komentovat. Pokud to pomohlo, tak to pomohlo, tak jsem ráda. Máte teď větší nával, než máte v jiných částech roku? Nebo tak, jak nám příroda postupně kvete a bují, tak je to vlastně konstantně celý rok až do začátku zimy? Ne, ne, ne. Určitě teď při nejmenším je víc telefonátů, jak už přibyla ta možnost odesílat recepty elektronicky, tak máme hodně telefonátů, kdy právě pacienti si vzpomenou, že příroda teda klepe na dveře a už se probouzí jejich alergie, takže zavolají, že potřebují kapičky, potřebují nevím, spray do nosu, tablety, takže posíláme, pokud se pacienti zhorší, tak pak přicházejí, někde astmatici přicházejí teď v téhle době, ale takový pacienti s tou alergickou rýmou, ti vystačí po telefonu dost často, jenom jenom poslat tablety. Dana Čechová z Ústavu imunologie a mikrobiologie první lékařské fakulty a Všeobecné fakultní nemocnice v Praze byla hostem mým. Děkuji za to, ať se vám a vašim pacientům daří, zejména teď, když už to začíná. Děkuji, přeji všem dobré. Lucie Výborná přeje hezký den, hezký pátek, ať se daří vám.